to číslo, já se tě na to ptám vždycky, ale ty říkáš, že stále přibývá, kolik toho vidíš? No, letos se přihlásilo přes 3400 filmů a z nich ke mně doputovalo zhruba 600. Ale pak ještě vlastně v průběhu roku po různých festivalech, no v součtu tak přes 1000 filmů. Když se ta soutěž teda uzavíráš, ty řekneš dost, už nemohu? No spíš kolegové řeknou, že už dost, že už opravdu musíme vybrat, ale zvlášť třeba u těch českých filmů se hodně čeká úplně na poslední chvíli, protože naprostá většina z nich tady byla uvedena ve světové premiéře a byly dokončeny často i několik dnů před festivalem. Marku, jedna z kategorií se jmenuje Česká radost. Jaká byla tvoje osobní Markova radost z čehokoliv, i třeba nefilmového, co se na letošním ročníku v Jihlavě přihodilo? Ne, tak já mám radost, že loni se nám stalo, že přijelo na festival hodně lidí a hodně z nich se nedostalo do kina. Letos jich přijelo ještě víc a všichni se do kin dostali, nebo aspoň ve většině případů, protože jsme otevřeli další kinosál, tak to je dobře. Marku, v tuto chvíli je zakončení toho letošního ročníku minimálně pro televizní diváky na tobě, protože mně se nelíbí to, že Čenda zmizel a my to jdeme řešit s Ondřejem. Takže Marku, mikrofon, svítící kamera je přesně ta, do které bys měl právě hovořit. Já bych rád řekl, že dnes večer po slavnostním zakončení uvedeme film Návštěva o mimozemské civilizaci, respektive jak je svět připraven na příchod mimozemské civilizace. A tento film následně uvede do kinodistribuce festival ve spolupráci s portálem D.